Dobrý den, přátelé. Vítám vás tady na vesnickém statku Václava Koupka. Tohle je takové nádvoří a my si teďka projdeme ubytování, abyste si vlastně mohli vybrat. Některé je trošku výš, některé je níž, některé jsou ve stanech, to už víte. A jdem se na to teďka podívat. No a zde se nám zjevil Václav Koubek starší, který nás rovnou provede celým areálem. Tak Václave, ahoj. Ahoj, první vám tady ukážu verandu, tady jsou 3 schody, ale zase tady příjemně sedí, i když posloucháme muziku, posloucháme od toho stolku, tak tady ta pro kuřáky je to výhodný, že si sednou před tu svoji verandu, která je tady. Tady je veranda, 2 až 3 lůžka. Tak a půjdeme dál. Jdeme dál. Na té verandě případně možný využít sociálku tady v mém bytě, takže to máte blízko na sociálku, případně i sprchu, ano? Tak. Pak je tady sektor, kde se musí nahoru, to je pro nějaký svižnější, který musí do docela nepříjemných schodů. Ale tam nahoru je červený a modrý pokoj. Červený pokoj je tadyhle, kam se díváš, je modrý, ten vypadá takto, takže má tady 3 lůžka a svoji sociálku tedy. Krásný pokojíček. Sprchovej kout. Tak, tady to je krásný starý krovy. Opravdu jako u babičky na prázdninách. A jenom potom pro větší rodinu partičku je druhý vrchní pokoj červený, který má 2 lůžka a 2 lůžka volný a sociálku. A výhled takhle ven na náves skoro. A do vesnice. Tak a půjdeme vlastně dolů a půjdeme vlastně do druhého vchodu. Opět na zápraží, kde tady dole je kuchyňka společná, ve které si můžete dělat snídaně. A ono je to uklizený teďko. A tadyhle je hudební pokoj. Myslím, tady je prosíky. Tak tady spíš asi muzikanti většinou předpokládám asi. Takže ty hudebníci, tadyhle 2, 3, 4, 5, 6, 7 postelí, případně všechno rozkladací, největšinou smí kapely. Aha, tady je to takový trošku smutnější, dole, protože je to dole, ano, je tady míň světla, ale zase je to takový, že nemusíte nikam chodit vlastně nahoru. Naproti mohla se teda tu kuchyňku a sociálku. Takže tady se budeme sprchovat. Pro všechny, kdo by neměli čas, ve stanech vlastně kdo je, tak se chodí sem sprchovat, že jo? A nebo do sprchovat, jestli sprchá na venku tě ukázat. Jo. Tak kuchyňka se podívej dovnitř. Je na základní nádobí a základní sudoveny. Tak tohle bude všechny zajímat. Je tady rychlovarná konvice. Je tady vařič elektrický. Je tady spousta nádobí. To tady takhle ukážu, že si budeme dělat společně večeře. Tak tady je vlastně dostatek toho. Je tady dostatek talířů. To si pak uděláme tady služby, kdo si co umyje. Máme tady i dřez, lednička, dá se použít vlastně pro nás. A potom se podívat vlastně nahoru, na další část ubytování. Nahoru tam byl senátor, nahoru tady pravda nebude, ale tam je soukromí. Ano. Takže jdeme do pokojů, které jsou
tam naproti. To je to zavření, takže máte noci ukazovat. Jo, jo, tady to vlastně bude uzavřený. Tady jsme na té dvoraně, kde vlastně buď si můžete nechat auto tady vevnitř, tam z toho příjezdového vchodu naproti. A naším takovým studijním místem bude tahle ta pivnice, do které jsou případně během studií, jsou tady tři toalety. A třetí, to je bezbariérová. Mm-hmm. A jsme v naší školní pracovně, kde je zároveň bar a případně deště večírky, nebo tady se dá v podstatě se jet u krbu. Tady se dá natočit pivo. To pivo můžeme narazit. Tak si řekneme, kolik jsem sudů, jestli malej, velký nebo víc. Každopádně není problém, mám zasobený jsem na víkend, jsou ty koncerty. Tak a tady je vlastně výstup na zahrádku, kde se potom dá sedět. Ještě projdeme, tady je spousta sloupů. Tak, jinak vy, co jste tu byli před minulý rok, tak se tady nic vlastně nezměnilo. To znamená, hlavně ten krp je fajn, kdyby náhodou byla zima, tak se zahřejeme. A už jsme prošli stodolou a jsme na krásném výhledu, kde je spousta sezení. Tady každý může mít svoji lavičku. A oheň už tu není akorát, že to je jediná změna. Můžete obejít z druhé strany, kdy oheň na druhé straně, abychom ty sousedy tady nedráždili nočním rejem. Tady jsme dali ohniště na druhou stranu. Tady se dá další východ do té naší učebné pivnice. A já tam z druhé strany, prolidní si stany a já z druhé strany otevřu stodolu, jo? Dobře. Takže kdo byste chtěli teda ušetřit a spát ve stanech, ty stany jsou opravdu krásný. Já sám o tom velmi uvažuju. Protože to jsou takový ty pionýrský stany, ale krásně čistěnký a úplně nový. Čili nikdo se nemusí bát, že by tady byl v nějakých madracích, které už jsou tady 50 let. Ne, ty stany jsou tady tuším první sezónu. A je tady jak varianta dvoulůžko. Všimněte si, je to všechno úplně krásně novoučký, to voní to krásně novotou. Dvoulůžko. A tady už je ta klasická pionýrská varianta. Tak s tím, že samozřejmě tady nemusíte mít všechny věci a ty věci se dají uložit třeba sem, kde už stojí vzadu Václav. A my se jdeme podívat do hudebního sálu, kde se probíhají ty velké koncerty a kde my si třeba můžeme udělat v případě nepřízně počasí letní kino pod střechou. Takže i kdyby pršelo, tady si můžeme udělat koncert. Tady se vlastně celé léto odehrávají koncerty. Ten koberec je pošlapán velmi zvučnými jmény. A proti nám je velké hlediště, kam se rozhodně všichni vejdeme. A minulý rok jsme si tady dali plátno a měli jsme tady krásný letní kino. A nahoře jsou ještě dva pokoje. Jdeme se na ně podívat, tak je to tady trošku víc schodů. Ale je pravda, že do těch pokojů zas tak přes den tolik nechodíme. Maximálně, kdo si bude chtít trošku zdřímnout třeba po obědě. Tak, tady je pokoj malý, modrý. Opět se sociálkou. Že tady jsem minulý rok byl, před minulý rok jsem tady byl já. Tady oranžový pokoj.
Oranžový má pokoj pohled do dvorany, modrý má pohled na červenou hotu, tam dolů parkoviště, ano. Která napřete do louku. A... Když už Vašek zmínil tu červenou hotu, tak to je ten krásný zámek, kam se vlastně dá v podstatě krásným dochodově hodinku, nebo tak půl hodinka. Půl hodinka a jsme tam, tak si možná uděláme i výlet nějaký hezký. Kdyby zapršilo o huby, ale to neprší, a tam rybník na koupání cestu. Mm-hmm. Takže jediná změna, že tu není bazén, protože tam byla nějaká technická závada a nejde vlastně v tuhle chvíli se koupat, takže musíme když tak do rybníka. Do rybníka, do rybníčky, tady okolo 2 kilometrů okolo toho rybníčky. Ale když bude pršet, tak kdo budete si chtít ráno přistat, tak si určitě dáte klidně i houby. Tak tady potom pro stanaře, kdyby ho chtěl začít romanticky, tak tady je to sprcha a ty sociálky jsou vedle, tak je to všechno takové jako po vesnicku. Taková camping varianta, ale samozřejmě je možnost domluvit se s nějakým tím pokojem, že by stanař i chodil k někomu do... Tohle sprcha i bude to kuhyňky společně. Jo, no vlastně dole je vlastně, takže tady jsou dvě sprchy. No je tady toho spousta, klidně 30 by se nám sem vešlo, ale myslím, že 30 nás sem nepojede.